Náměstka hejtmanky pro dopravu Pavla Číška změřila radar v obci. Místo povinné 50 jel rychlostí 90 km v hodině. Vánoční strom už stojí na náměstí Republiky v Plzni. Sledovali jsme jeho cestu z Kařezu, kde vyrostl do úctyhodné výšky. Západočeská univerzita motivuje studenty ke sportu pomocí soutěže s názvem Měsíční vytrvalec. Přežili jste pátek 13. bez úhony? Doufám, že ano. Naše štáby byly celý den v terénu, aby vám přinesli to nejzajímavější z našeho regionu. Tak se na to pojďme společně podívat. Ten, pro koho pátek 13. rozhodně šťastným dnem nebyl, je staronový náměstek hejtmanky pro dopravu Pavel Čížek. Ten totiž řeší obrovský problém. Policejní radar ho na začátku listopadu přistihl, když se obcí proháněl rychlostí 90 km za hodinu. Čížek si sice na sociálních sítích sypal popel na hlavu, ale nebylo mu to nic platné. Hrozí mu vysoká pokuta i ztráta řidičáku. Více zjišťovala Míša Adámková. Pavel Čížek porušil předepsanou rychlost v obci už začátkem listopadu. Vlkovem projel asi o 40 km v hodině rychleji, než je povolené. Dne 5. listopadu v Radních Oninách v obci na Jižním Plzeňsku policisté v rámci výkonu služby řešili přestupkové jednání řidiče. Podle našich informací vjel náměstek do obce Vlkov směrem od spáleného Poříčí rychlostí 93 km v hodině. Já si teda nepamatuju přesně tu rychlost, vím, že to bylo k 90, ale nevím přesně číslo, to bude určitě v tom protokolu. Tam jsem to podepsal a kopie jsem si nevzal. Od přesné rychlosti se ale odvíjí výše pokuty a další sankce. Pokud by Čížek překročil rychlost o 39 km, hrozí mu jen 5000 korun a přijde o 3 body. Při překročení rychlosti o 40 km v hodině už zaplatí jednou tolik. Přijde o 5 bodů a o řidičský průkaz. Ať už jel 87 km v hodině nebo 92, tak ohrozuje ostatní účastníky silničního provozu. Je to bezohledná jízda. V takové rychlosti totiž řidič nedokáže auto v případě potřeby dostatečně rychle zastavit. Když jedeme 50 km v hodině, tak máme průměrnou brzdnou dráhu 14 metrů, ale zároveň máme 14 metrů reakční dobu řidiče. To znamená, tam jsme někde na dvojnásobku, to znamená 28 metrů obecně je potřebná délka zastavení. Pak, když se budeme pohybovat někde kolem 80 km v hodině a výše, tak ta vzdálenost je dvojnásobná. To znamená, že pokud jede řidič v obci více než 80-kilometrovou rychlostí a do cesty mu vejde chodec, dokáže zastavit až po ujetí dalších zhruba 60 metrů, tedy příliš pozdě. Čížek svého jednání lituje. Porušil jsem pravidla silničního provozu. Když něco zkazím, přiznám, je to má vina. Bylo mi stydno. Ono to zde svádí, poněvadž v některých těch obcích relativně je nulový provoz, je široká silnice a ta obec, tam ten přestupek relativně ztrácí na tak vysoké nebezpečnosti jako v Plzni, ale nicméně samozřejmě je to nebezpečné. Pokud by náměstek nakonec o řidičský průkaz přišel, situaci prý zvládne. Musím se tomu přizpůsobit jako každý, to samozřejmě to se nedá nic jiného dělat. Michaela Adámková, televize ZAK. Se zbytečnými telefonáty kvůli údajnému nedodržování vládních opatření se setkávají plzeňští strážníci. Lidé často volají kvůli nenošení roušek na prázdné ulici. Při dvoumetrovém rozestupu přitom není rouška povinná. Strážníci se také zabývali případem, kdy volající oznámil lidi v jedné z plzeňských restaurací. Ukázalo se ale, že jde o fotbalisty Viktorie, kteří byli v hotelu ubytovaní před ligovým zápasem. Zvýšený počet sebevražd zaznamenali policisté v západních Čechách. Za necelý měsíc přišlo na železničních tratích o život 6 lidí. Podle studie Národního ústavu duševního zdraví se v letošním roce zvýšilo riziko sebevražd hned trojnásobně. Stejně tak narostly i deprese a úzkostné poruchy. Můžou za to především opatření spojená s koronavirem i strach z této nákazy. Plzeňští strážníci naháněli zaběhlé kozy. Celé stádo uteklo z oplocení a zabloudilo do blízkosti vysokoškolských kolejí v Plzni Bolevci. Než na místo dorazil vlastník zvířat, strážníkům se podařilo zahnat kozy zpátky do ohrady. Majitel byl poučen o povinnosti řádného zabezpečení ohrady.
Částečnému obnovení školních spojů dojde v příštím týdnu, kdy se děti prvních a druhých tříd vrátí do lavic. Obnoven bude provoz linek 37 a 74, linka 26 se zase vrátí do plného provozu, v rámci kterého dojde k úpravě provozu v ranní přepravní špičce pracovních dnů. Měří na výšku 15 metrů a vyrostl u rodinného domu v Kařezu na Rokycansku. Řeči o vánočním stromu, který od čtvrteční noci stojí na plzeňském náměstí Republiky. Jeho kácení ale nebylo jen tak, trvalo celý den a jak probíhalo, uvidíte v následující reportáži. Naposledy se Janákovi rozloučili s dominantou svojí zahrady a už se na 15-metrovou jedli bělokorou vrhli lesníci. Víceméně nám tady dělá neplechu, trhá nám to skalku, je to přerostlý. Když fouká velký vítr, tak máme strach o dům, aby to nespadlo na náš dům nebo na sousedovic dům. Majitelé domu v Kařezu se tak rozhodli 60-letý strom darovat městu Plzni. Zájem měl ale i třeba středočeský Beroun. Konvoj z Plzně si pro strom přijel ve čtvrtek. Horolezec ho uváže strom a pomocí motorové pily strom odříznou. A jeřábem ho usadíme, položíme ho na tady ty připravené kozy. Letící jedle přilákala místní zvědavce. Jeřábník po desítkách metrů položil strom bezpečně na podvalník. Vždycky to místo je jiný, strom je jinak hustej prostě, jinak vysoký, takže musím říct, že za posledních teďkom pár ročníků zpátky můžu zodpovědně říct, že to je jeden z nejhezčích stromů. Technikům zabralo několik hodin, než svázali větve tak, aby souprava byla schopná projet celou 40-kilometrovou trasu. V době, kdy jsou lidi tak jako smutný, zkroušený, ta doba je tak nějak zkouší, tak my z toho budeme mít fakt dobrý pocit, že ten náš strom tam bude dělat někomu radost. Vánoční strom dorazil sem na náměstí Republiky v 10 hodin večer. Jeho zdobení začne zhruba za týden. Slavnostně se pak jedle rozsvítí 29. listopadu o první adventní neděli. Budeme to přenášet živě. Jiří Wiesner, televize ZAK. Slíbené sady antigenních testů už dorazily do sociálních ústavů v Plzeňském kraji. Nejvíce jich od ministerstva zdravotnictví obdržel domov sociálních služeb v Libíně. Pro své klienty a zaměstnance tam dostali 2,5 tisíce testů. 1800 jich putovalo do Kralovic. Svoji babičku okradl 33-letý muž ze Sokolovska. Při návštěvě tajně vynesl z bytu v Habartově šperky. Pootevřel taky okno, kterým se vrátil, když seniorka odešla z domu. Odnesl si pak v hotovosti 165 tisíc korun. Babička se ale dovtípila a podala na muže trestní oznámení. Zatelefonovala jí ale vnukova přítelkyně, která vyhrožovala, že babičce ublíží. Muže i mladou ženu teď stíhají policisté. Oběma hrozí až 8leté vězení. Do poloviny kmene nařízl zatím neznámý vandal starý dub v Dýšině na severním Plzeňsku. Strom přitom roste na pozemku rodinného domu, ničema tak musel přelézt plot. Pachatel poškozením stromu způsobil škodu zhruba 50 tisíc korun. Kdo a proč se rozhodl strom zničit, teď vyšetřují policisté. 29-letého žháře z Plzeňska, který se v březnu vloupal do jednoho z lázeňských domů v lázních Kinžvart, zadržela policie. Muž vnikl do prostoru zdejší restaurace a vykradl ji. Následně v místnosti založil požár, aby zahladil stopy. Oheň zničil zařízení i vybavení lázeňského domu a poškodil i stavební konstrukci. Několik ubytovaných se nadýchalo z plodin a museli být transportováni do nemocnice. Pachateli hrozí 8 let vězení. Máte už dost toho stále sedět doma u počítače nebo televize? Zkuste se hýbat, tak jak to doporučují studenti katedry tělesné výchovy Západočeské univerzity v Plzni. Ti motivují k pohybu v rámci soutěže Měsíční vytrvalec. Do této doby už studenti nachodili a naběhali více než 30 000 kilometrů. Měsíční vytrvalec. To je název soutěže, kterou připravila katedra tělesné výchovy a sportu Západočeské univerzity v Plzni. V současné době, kdy studenti kvůli distanční výuce tráví většinu času za monitory svého počítače, je tato výzva výborným způsobem, jak se udržet v kondici. Soutěž Měsíční vytrvalec vymyslel náš kolega doktor Vlasta Mášek, který na popud té nedobré situace v dnešní době, kdy mimo jiné nám zavřeli mimo respektive volnočasové aktivity a přešli jsme z
prezenční výuky na distanční výuku, tak vymyslel tuto soutěž, která má za cíl rozhýbat Západočeskou univerzitu, naše studenty, zaměstnance a absolventy. Do soutěže, při které účastníci sdílejí své výkony přes sociální sítě, se zapojilo více než 1000 lidí. Do té soutěže se zapojili studenti všech fakult, tedy 9 fakult, plus zároveň zaměstnanci pracovišť na Západočeské univerzitě, to znamená, vytvořilo se takových 15 týmů, který soutěží ve dvou disciplínách, a to je chůze běh a kolo koloběžka. Největší počet bodů zatím získala Fakulta zdravotnických studií. Za celou tu, co je vlastně ta soutěž, tak jsem naběhal něco už přes 400 km a nachodil, a jenom za minulý týden mám něco za 180 km. Protože byly vypsané extra body, tak jsme to chtěli vyhrát. Tak asi nejvíc nás namotivovalo to, když jsme se dozvěděli, že vlastně ta hlavní cena je sud piva, tak to jsme si řekli, že prostě jdeme do toho a dáme do toho všechny naše síly. Kromě sudu piva získá vítězná fakulta i titul měsíčního vytrvalce. Skvělé výkony podávají také strojaři. Naše fakulta, já si myslím, že z mýho pohledu na tom výborně, ale chybí nám dva body, aby jsme byli ještě o trošku lepší, to znamená první, takže jsme na pěkném druhém místě. Ale máme poslední týden, aby jsme zabrali. Jedna z velkých přidaných hodnot je i to, že oni sami jsou součástí nějakého virtuálního týmu. Buduje to možná i loajálnost nebo sounáležitost ke značce fakulty myšleno, potažmo třeba univerzity. A i ta soutěživost je zároveň taková jako zralá, čistá a hezká. A v tomhle případě si myslím, že proto to má takový úspěch, že se toho zapojilo tolik lidí. Do soutěže měsíční vytrvalec se mohou zájemci zapojovat ještě do 16. listopadu. Klára Typanová, Televize ZAK.